Lidi, vítáme vás u našeho prvního videa a dneska si jdem pozkoumat vlastně bývalý bunko nebo takovou pozorovatelnu v Plzni. Takže jsme tady já, Péťa a toto je Honza. Čau. Takže my se vám ozveme, až tam přibližně budeme. Zatím čau. Takže zdravím vás zase a už jsme teda tady. Jen bych chtěl říct, že je teda škoda, že je to zavřený, protože já jsem se dočet na stránce tady jako o tom, že to mělo být otevřený, nebo že to bývalo asi otevřený, ale že to bohužel už zavřeli, takže se jdem podívat na to. Tady vidíte první část toho bunku. Já si teda myslím, že to mohlo být jako průchozí, že třeba tady pod náma bude něco, co to jako, že to mohlo podcházet prostě. A myslím si, že tady to mělo prostě jako na odpal, že to mělo takový víc chovaný. A jdem si to pojít tady kolem. Vidíte, jak tady to mělo prostě takhle ze všech stran. A měli to fakt dobře obloněný. Jo, no. Tady nevím, jestli si dostaneme, to asi budeme muset stočit. Klidně můžeme. Tam fakt nebude vidět absolutně nic. I když to zapneme. No, není vidět nic. Potom možná bude aspoň trošičku vidět tam, protože tady to mě je fakt podle mě. Tady vidíte, že je to tady. Je to škoda, mi přijde i z toho důvodu, že to prostě zabetonovat, prostě, kdyby tam dali říže, že jako, je mi to škoda, já vám teď ukážu, kde si myslím, nebo je to asi předpokládaný, že tady mohl být zhruba dřívější vchod, který byl zabetonován. A vidíte, že to bylo fakt ukrytý, tam vidíte výhled na Plzeň. A jdem se podívat. A jdem se podívat do dolní části, obejdem zase ten bunko. Takže tady vidíte nějaký větrací systém, teď pokládám. A tady už možná bude aspoň trošičku něco vidět. Tady už, jak vidíte, to bylo asi možná na nějaký i přespání, nebo bylo, je to prostě, je to vidět, že je to větší, nevím, je tam, jestli je tam trošku něco vidět. A zase to obejdeme a to teda tady dáme si tady poprvé, tady je vidět nějaká ta trubka a to tady obejdeme. A takže tady vidíte další část, tady je díla a vidíte, že tady se to už odhubuje. Škoda je, že to teda někdo zničil, že jako by to bylo vidět, ale no vidět, jako ono to tady celý z tomu, ale jo, tady vidíte ještě jednu část, která už je teda úplně zaostá, nevím jako, jak mohli střílet, že jako teď je to úplně dolů, tak jako nevím, jestli to měl jako větrací systém, ale o tom teda pochybuju. No, takže to bylo tady plzeňský bunko. My vám děkujeme s Honzou za sledování a u dalších bunků zase čau.